Krásný dobrý den, vítám vás při sledování dalšího dílu Dakaru za oponou. Dnes se společně podíváme do našeho bivaku. No a abychom to všechno zvládli skvěle a hlavně rychle, protože máme málo času, tak jsem si půjčil skvělý stroj od Martina Macíka staršího a díky téhle úžasné motorce uvidíme celý bivak tak, jak leží a co kde je. Tak prvně začínáme tím, že přijedeme ke kontrole. Mám zde čip, který mi musí pánové zkontrolovat, tak prosím, pojďte do toho, kluci. Díky tomuhle čipu se do bivaku nedostane nikdo nepovolaný. No a my se jdeme teď podívat hlavně do jídelny. Jedeme. Teď se dostáváme na místo k oné již zmiňované jídelně, ale předtím ještě navštívíme takové dakarské náměstíčko, kde se všichni společně schází v průběhu celého dne. Vítám vás na dakarském Václaváku. Tady na tomhle místě se pravidelně každý večer konají briefingy. To je setkání všech závodníků a zároveň manažerů a tady se dozví vždycky aktuální informace, které se týkají novinek na trati. Na tomhle náměstí také můžete vidět velkoprostorovou obrazovku, na které probíhají aktuální záběry z rychlostních zkoušek. A teď jedeme do jídelny. Teď bych vás rád pozval do naší dakarské restaurace, nebo do bife, ale podle mě tahle restaurace, tohle místo pro najezení se, pro občerstvení se má minimálně 10 michelinských hvězd. Jdeme se najíst. Zde máme jídelní lístek, sami se můžete podívat, co je pro nás dnes připraveno k obědu. No a dostáváme se k dalšímu místu, kde pochopitelně musíme ukázat svůj čip, abychom se dostali přímo do toho prostoru, kde se vydává jídlo. Takže teď opět důležitý okamžik. Po skvělém obědě se podíváme do dalšího místa, dle mého názoru velmi zajímavého. Podíváme se na kategorii těch největších pankáčů Rally Dakar. Podle mě jsou to motorkáři v kategorii malé moto. A tohle jsou velké hvězdy Rally Dakar. Tihle závodníci si sami servisují svůj stroj a veškeré náhradní díly jim veze organizátor v malé červené bedně. Tohle je hlavní magistrála Rally Dakar, hlavní cesta. Po mé pravici je naše dakarská nemocnice a zde vám místní lékaři pomůžou s odřeninou, s bolestí hlavy, ale také se zlomenou rukou. Dostáváme se k dalšímu důležitému místu, tohle je počítačové centrum Rally Dakar, takzvané PCO. Zde jsou monitory, na kterých sledují kompletně všechny závodníky. Takhle to vypadá, je to ukryto v tomto návěsu. A hned vedle PCO, vedle hlavního centra, je také velký stan, který je určen pro novináře. A zde se píšou tiskové zprávy, zde se stříhají materiály, zkrátka a dobře. Veškerá média se setkávají vždy tady. Díky tomuto stanu víte, co se děje na Rally Dakar. A teď se jdeme podívat k českému závodnímu týmu. Na téhle velké plachtě vždycky stojí Karel, tedy závodní stroj Martina Macíka mladšího. Také tahle motorka patří sem do téhle stáje. Já jdu vrátit, ale tady nikdo vůbec není. Ne, je tady. Sám šéf stáje, Martin Macík starší. Ty jsi vyzkoušel Afriku, Jižní Ameriku a teď Saudskou Arábii. Kde se ti líbilo nejvíce a jak hodnotíš Saudskou Arábii? No, z mého pohledu Saudská Arábie má krásný terény. Líbí se mi tady, to je bezesporu. Má to jediný problém, že zatím ta organizace je taková jako strašně jednoduchá. Ten Dakar je jednoduchý, je easy, není vůbec tak složitý, jako byl v té Jižní Americe a samozřejmě jako byl v Africe, protože v Africe byly delší vzdálenosti. Děkuju. A tím končí dnešní díl Dakaru za oponou. Jsme rádi, že jste se dívali a nezapomeňte se dívat i příště. Mějte se dobře, nashledanou.